Dobrý den. Dovolte, abych vás při této slavnostní, ale taky trochu smutné události přivítal. Vítám zde rodiče, prarodiče, mé milé kolegyně, pana ředitele, pana starostu, ale hlavně naše páťáky, se kterými se dnes Brantická škola loučí, takže se tu jistě najde pár lidí, kteří uroní slzu a budou mít něco na srdci. Letošní páťáci toho zažili opravdu hodně. Měli jedinečnou příležitost účastnit se programu Erasmus v italské Aostě, což pro ně bylo nesmírně obohacující. Naše škola si před sebe kladla neobyčejné výzvy a páťáci tak měli šanci nejen vycestovat do zahraničí, ale také poznat novou kulturu a získat nezapomenutelné zážitky. My se s nimi dnes loučíme a budeme doufat, že své zkušenosti ze zahraničí zužitkují a budou v poznávání světa pokračovat. Přejeme si, aby se nám ale vždy vraceli a přiváželi to nejlepší, co v cizině poznají. Věříme, že kdykoliv v budoucnu projdou kolem naší školy, vzpomenou si na všechno dobré, co zde zažili, a na základy, které jim pomohly stát se světoobčany. Já bych nyní poprosil pana starostu, aby dnešní zápas s emocemi zahájil prvním výkopem a pronesl pár vlídných slov. Děkuju. Dobré odpoledne, milí žáci, vážení rodiče, učitelé, pane řediteli. Já škole moc děkuju za pozvání na tuto slavnostní událost a za příležitost, že našim páťákům můžu poblahopřát k úspěšnému zakončení prvního stupně základní školy. Máme v obci školu s ohledem na počet dětí, bych řekl, menší, ale pro mě je to taky škola, která se může srovnávat s velkými školami, se školami s daleko větším rozpočtem. A to díky tomu, co všechno nabízí. Já myslím, že ten výčet tady byl dlouhý. A taky s tím, jak moderní a kvalitní přístup ke vzdělávání má. Takže já věřím tomu, že díky skvělému panu řediteli a celému týmu jsou naši páťáci dobře připraveni na to, aby zvládli tu další etapu v jejím životě. A věřím tomu, že ten druhý stupeň už pro ně bude takovou lehkou školní úlohou. Chtěl bych vám popřát krásné prázdniny, můžu si představit, že už se na ně všichni moc těšíte. Načerpejte energii, mějte spoustu nových zážitků, které pak budete moci sdílet se svými novými kamarády a spolužáky. Já vím, že to pro vás nebude těžké, přijdete do nového prostředí a tak vám přeju, aby se vám v nové škole moc líbilo a abyste našli další skvělé učitele, kteří vás dál provedou životem a budou vám předávat svoje zkušenosti. Budeme moc rádi, pokud na školu v Branticích nezapomenete. Já myslím, že učitelé mají vždycky radost, když se děti vrátí a poděkují a řeknou jim, jak jim tam bylo dobře. A my za obecní úřad máme pro vás potom taky připravený takový malý dárek na památku k této události, tak vám ho moc rád předám. Takže hodně štěstí, milí páťáci. Děkuju. Já děkuji panu starostovi a nyní bych o pár vřelých slov požádal pana ředitele. Krásné odpoledne. This is it. Už je to tady. Už jsme na konci, je hodina H, minuta M, jsme ve finále. My se známe 6 let, jestli si dobře pamatujete, tak já už jsem vám chodil číst do školky. Tančili jsme spolu street dance a já moc děkuji rodičům, že jste nám dali důvěru, že jste přivedli vaše děti do naší školy, protože to byly moji první děti, můj první zápis tady v Branticích. Byl jsem u toho, když jsme vybírali téma superheroes, superhrdinu a vlastně to, že vy jste nám dali důvěru, tak to byl i závazek pro mě, aby ta škola byla co nejlepší pro vaše děti. Kromě Itálie jsme byli třeba spolu v České televizi, byli jsme spolu na škole v přírodě, na lyžáku a to je právě to, že
My potřebujeme naše děti trošku obouchat, aby měli trošku zkušeností a ostré lokty, když přechází na tu velkou školu, na ten druhý stupeň, tak aby si mohli říct, jo, to jsem zvládl, mám to hodně za sebou a když se na mě někdo bude mračit, tak je mi to úplně jedno, protože já jsem z Brantic a mám na co vzpomínat. Mně, když není moc do smíchu, tak zavřu oči a vidím jeden obrázek, já jsem si ho vytiskl. Je to tady tahle fotka z Aosty z Itálie, kdy kluci první den po 14 hodinách, 14 hodinách v autobusu, vylezli z autobusu, ubytovali se na hotelu a hned první den odpoledne si našli italské kamarády na místním hřišti a zahráli si spolu fotbal. Takže když mi je ouvej, tak si vzpomenu na tohle, zavřu oči a znovu mi to nabije energii a já si řeknu, to je ono, to je to, co chci dělat. Chci, aby to zažívali i ostatní děti. Milí páťáci, já vám moc děkuju, že jste to zvládli, protože my jsme se pak mohli opřít o ten váš úspěch, že jste tu Itálii zvládli. A díky vám, právě díky vám, i další děti pojedou do Finska a do Slovinska. Protože vy jste to zvládli a my jsme to s panem učitelem pak mohli říct, že i ostatní děti to tím pádem zvládnou. Na začátku vás bylo 11 a cestou se nám ztratil Láďa, pak Šimon, který je tam vzadu, přišel se na vás podívat, Kiki s Bětkou a Adam. Mám velkou radost, že vás 6 vydrželo a hlavně jsem hrdý, protože to, co jsem s váma zažil za ten půl rok, tak já, když jsem učil v Přerově na 2. stupni, tak pro mě vždycky šestáci byli ty miminka, které nic neumí a musím je všechno naučit. A mně přijde, že vy nejste v 5. třídě, ale už jste v 9. třídě, protože jste takový už svý, takový rozumní. A když jsem viděl třeba Honzu Pohludku, když házel míčkem přes 40 metrů, tak jsem byl opravdu hrdý. Byl jsem taky hrdý, když jsem ho viděl skákat do dálky, stejně jako Ondru. Mám velkou radost, kdybyste viděli Kubu Hercingera na lyžáku ve Vířivce. Jak byl spokojený. Jak Jula řádila na kopci. To bylo perfektní. Jsem hrdý i na Matyho, protože o Matyho se mohli vždycky opřít, protože on byl vždycky 100% nachystaný. No a velkou radost mám ze Sáry, protože ona vyskočila v angličtině a mám velkou radost. Takže děkuji, že jsem mohl být u toho těch 6 let a těším se na to, co vám dál školní systém přinese. Přeju vám, abyste našli vášeň pro to, co budete dělat, abyste byli ctižádostiví, abyste pracovali naplno a na druhou stranu, abyste si užili i život. Mějte se hezky, naschledanou. Děkujeme panu řediteli. Já se nyní obrátím přímo na děti. Páťáci. Určitě jste si všimli, že je tady připravená kronika, do které se každým rokem podepisují všichni žáci, kteří ukončují docházku v naší škole. Vaše jména jsou tam už vepsaná. Já vás tedy budu postupně volat a vy si vždy přijdete ke svému jménu a podepíšete se. OK? Jan Pohludka. Jakub Hercinger. Matyáš Peška. Ondřej Čomor.
Julie Švecová. Sára Celnerová. Děkujeme. Já bych teď požádal paní učitelku Menšíkovou, aby se do kroniky podepsala spolu s panem ředitelem. Děkujeme. No a milí páťáci, já jsem se doslechl, že i vy máte něco na srdci a chcete nám předat pár vlídných slov, takže bych vás teď pozval, abyste si stoupli tady ke mně. Já vám předám mikrofon. Dobrý den, vítáme vás maminky, tatínky, babičky, dědečky, pedagogy a pana starostu a všechny ostatní, kteří se s námi přišli užít dnešní den a rozloučení s 5. ročníkem. Všechny ty roky, které jsme se našimi učitelkami a učiteli prožili, byly skvělé. A teď předám slovo Julče. V roce 2019 jsme začali chodit do první třídy v Branticích. Naše třídní učitelka byla paní učitelka Nikola Menšíková. Učili jsme se číst, psát a počítat. Seznámili jsme se se svými spolužáky, zažili jsme spoustu nových věcí a zážitků. Ke konci školního roku jsme kvůli covidu museli nosit roušky a takhle jsme prožili první ročník. A já teď předám slovo Sáře Celnerové. Ve druhé třídě jsme měli novou paní učitelku Lucii Bernátkovou a seznámili jsme se s tehdejšími čtvrťáky. V té době byla karanténa, museli jsme se učit přes videohovory. Párkrát jsme ve škole byli a pokaždé jsme si dělali test na covid. Tohle byla druhá třída. Teď předávám slovo Mateju Peškovi. Ve třetí třídě nás začal učit nový pan učitel na angličtinu, Jaroslav Konvička. Skoro všichni chodili do anglického klubu, ve kterém jsme natočili 2 filmy jménem Jumanji 1 a 2. A na jeden z nich jsme se koukali v kině. A také díky panu učitelovi jsme volali s americkým astronautem jménem Andrew Feustel. Ve třetí třídě jsme taky byli s celou školou v Praze, kde jsme natáčeli v České televizi. V Praze jsme navštívili Karlův most. Na konci třetí třídy nám bohužel odešel spolužák jménem Šimon Pavlan. A takhle jsme prožili třetí třídu. Ve čtvrté třídě jsme v anglickém klubu natočili 3. film jménem Seven. Byli jsme na něm v kině. Potom jsme volali se Stevem. Také jsme jeli do Itálie na 10 dní s 5. ročníkem a 3. ročníkem. Nejzábavnější zážitek pro mě byl ježdění okolo největších hor v celé Evropě, v Austě. Před koncem školního roku jsme byli na škole v přírodě. Na konci školního roku nám odešly 2 spolužačky, Alžběta Juříčková a Kristýna Slováčková. Přišli na základní školu do Zátora. A takhle jsme prožili 4. ročník. V 5. třídě jsme byli spojeni s novou třídou, se čtvrťáky. Po 3 letech nás opět začala učit paní učitelka Nikola Menšíková. Náš první společný výlet se čtvrťáky byl na Cvilín. Na místo jsme dojeli vlakem. Tam jsme počítali schody a celkově jsme si to užili. Další důležitá událost pro nás byla vánoční besídka, která se konala v kulturním domě a zúčastnila se jí celá škola.
To jste určitě všichni viděli. Na stvárnění koledy My tři králové jdeme k vám bylo nezapomenutelné. Pak následovalo divadelní představení Babička drsňačka v Opavském divadle. Všem se nám to moc líbilo a máme na to hezké vzpomínky. V poletí nám odešel jeden spolužák, Adam Hranec. Určitě si ho pamatujete jako hokejistu a taky fotbalistu. Ve třídě nás bylo jen 6 páťáků. Na začátku druhého poletí jsme dostali ze školy každý svůj notebook na hodiny informatiky. Také jsme ho používali v přírodovědě a vlastivědě na tvoření prezentací. Bylo to dobré zpestření vyučování. 18. března jsme jako 5. třída jeli na lyžák. Kvůli sněhu jsme změnili ubytování na hotel Petrovy Kameny. Během 5 dnů, které jsme tam strávili, jsme si udělali výlet na Praděd. Všichni jsme se naučili lyžovat a celou dobu jsme se dobře bavili. Další velkou událostí byla škola v přírodě, na kterou jeli všichni žáci z celé školy. Takto jsme prožili 5. a zároveň poslední ročník na této škole. A toto byly roky, které jsme prožili na základní škole v Branticích. Po celou dobu se o nás staral nejen pedagogové, ale také pan školník, který po nás uklízel nepořádek, paní kuchařky, které nám chystaly výborné svačiny, dobré obědy, v neposlední řadě pan ředitel, který pro nás vytváří podmínky, aby nám ve škole bylo fajn. A my, co tady stojíme, jim všem moc děkujeme. Děkujeme vám za pozornost a nashledanou. Děkujeme páťákům. Pomalu se blížíme do velkého finále. Nyní poprosím paní učitelku Menšíkovou, aby taky přišla za námi a předala dětem jejich poslední vysvědčení. Všechny děti prospěly, všechny děti se dostaly na 2. stupeň, nikoho si tady nenechávám, ano? Tak, Sarinko, gratuluju k úspěšnému zvládnutí. Máte tam fotky, máte tam všechno. Gratuluju. Zvládla jsi všechno. No, kdo to teď na ty? Gratuluju. Velmi šikovná. Honzíku. Taky jsem se pustila dál. Ano, gratuluju. Víš? Ondra. Daří. Já vás teď poprosím, že se s ním chceš sednout a já se vás teď budu volat. Tak, já poprosím Kubu Hercingera, který dostává pochvalu za vzorné chování a příkladnou práci ve vyučování. Moc děkuji. Tak, mám tady pochvalu i pro Julinku Švecovou za velikou snahu ve vyučování. Prosím. Pochvala pro Sáru Celnerovou za aktivitu v hodinách, vzorné plnění tabulové služby a velký pokrok v anglickém jazyce. Mám tady pochvalu i pro Ondru. Ondro, chválím tě za aktivitu v hodinách a reprezentaci školy ve sportu. Tak, Honzíku, pro tebe ji mám tady taky. Chválím tě za velmi klidné chování a reprezentaci školy ve sportu. A poslední pochvala, která je tu, nedávám já,
ale dává ji náš pan ředitel, takže je to ředitelská pochvala pro Matyáše za výborný prospěch a svědomitou domácí přípravu. Prosím. Tak, já mám pro vás připravené za to, jak jste byli šikovní, jak jste se snažili, taky dárečky. Takže vás poprosím, pojďte ještě zady za mnou, ať tu nestojím sama. Tak, mám tady dáreček pro Julinku, pro Honzu, ještě to je podepsané, pro Kubíka, pro Ondru, pro Matyho a pro Sárinku. Prosím. A tady, abyste měli něco ještě i na druhý stupeň, tak takovou maličkost. Sárinka, Julínka. Doufám, že to využijete. Tak, ukažte to rodičům, vyfoťte se. A já tady mám pro vás ještě jeden dopis, který vám přečtu, protože paní učitelka nemohla přijít, tak napsala pro vás dopis. Milí páťáci, přeji vám mnoho úspěchů, radosti a především zdraví. Doufám, že se vám v nových školách podaří splnit všechny své cíle a úkoly, které před sebou máte. Pamatujte na to, že každý máte svůj jedinečný talent a schopnosti a věřte, že dokážete dosáhnout všeho, co si dáte za cíl. Snažte se být kamarádští, ohleduplní a pomáhat si navzájem, protože v kolektivu jde všechno líp. Buďte zvědaví, učte se novým věcem a přijímejte nové výzvy s otevřenou myslí. Věřím, že s pozitivním přístupem a odhodláním všechno dokážete. Držím vám palce a těším se na vaše úspěchy. Vaše školková paní učitelka Irma Suhajová. A teď už jenom já. Teď už nastal ten čas, kdy se s váma musím rozloučit já. Já jsem to letos pojala trošku netradičně, takže než začnu úplně mluvit, takovou tu věc, která mě možná rozbrečí, tak bych poprosila paní asistentku, aby mi pomohla s pár slovy. Jak bych charakterizovala tyto žáky? Takže v první řadě jsou skromní. Jsou také upřímní. Jsou také pracovní. Jsou také energiční. Jsou také rozumní. Ne, rozvážní. Cože mě neopravujete? Můžete. Jsou také hraví. Ale jsou vážně rozumní. Pozor, jsou už dospívají. Jsou inovativní.
jsou nadaní. Jsou odhodlaní. Jsou výjimeční. A také jsou velmi empatiční. Jsou naši superhrdinové. Takoví jsou prostě oni, naši superhrdinové, kteří nás dnes opouští, půjdou svojí cestou. Dovolte mi je trochu představit. Je to bojovnice veliká, žádná překážka jí nezvyklá, usměvavá a veselá, s těžkostmi si hlavu nedělá. Výzev těch se nebojí, ani lyžování ji neskolí. V Itálii s námi byla, i školu v přírodě si užila. Julinka je taková, je to prostě švecová. Nad ostatní vyčnívá, její hříva zářivá. Dlouhá jak 14 dní, v hodinách je aktivní. Ráda kreslí, maluje, s klukama se nebije. Trochu tichá, hodně svá, to je naše Sárinka. Živý, plný energie, na koberci rád se bije. I když se mu nedaří, tak se hezky netváří. Nepokazí žádnou srandu, kápo, on je pro svou bandu. Umí také zvednout ruku, soustředit se na výuku. Je to prostě rarášek, říkáme mu Ondrášek. Když se zeptám, on to ví, tichonce mi odpoví. Musím se ho zeptat zás, aby zesílil hlas. Tiše sedí, tiše mluví, při výuce se nenudí. Pěkně píše, dobře čte, rvačkám se vždy vyhne. Je to prostě kámoš náš, říkáme mu Matyáš. Na lyžích už umí stát, naučil se lyžovat. Nebojí se, je to chlap, rozhodl se strachu vzdát. Projel s námi světa kus, do života velké plus. Prý s ním není žádná nuda, vážně je to ten náš Kuba. Zručný je, vždyť to se ví, práce on se nebojí. Lyžovat se naučil, s naší školou všude byl. Dokáže být kamarád, proto ho má každý rád. Když si s něčím neví rady, požádá své kamarády. Chcete vědět, kdo to je? Honzíček se jmenuje. Chtěla bych vám popřát všem, ať je krásný každý den. Ve školách se mějte fajn, poslední vám s Bohem dám. Krásné prázdniny. Děkujeme paní učitelce. No a páťáci, kdybyste náhodou chtěli někoho ze zde přítomných obdarovat vy, tak teď je ta chvíle.
Jinak se mi nechce, ale jsme na konci. Milí páťáci, vážení hosté, všechno bylo řečeno. Kdo měl být obdarován, byl obdarován. Kdo měl plakat, tak plakal. Takže mi dovolte, abych dnešní slavnost ukončil a popřál vám vše dobré. Užijte si prázdniny, ať vám zkušenosti, které jste získali, pomohou v dalším poznávání světa. Těšíme se, že se k nám budete vracet a dělit se o to nejlepší, co ve světě objevíte. Naschledanou.